dneska před svou dlouhý den. Do divadla chodíme většinou prožívat lidské příběhy, které někdo napsal, vyfabuloval, pak se přenesli na jeviště. Ale dnešní večer bude naplněn příběhy skutečnými. Já mám velkou radost, že máme opět plno jako v minulém roce. Vždycky si můžeme vybrat. Vždycky je to o nás. Jestli se rozhodneme víc spíše laskaví, spíše sobečtí. A vždycky je to o tom našem rozhodnutí. Všechno začíná a končí u nás. Tak co pak asi ekonom může říct takovému tématu, který tam tu lásku každý vidí. Je tam teda i Savec. Kdysi dávno takovým celkem rozumným způsobem, jak přežít, bylo být agresivní a sobecký vůči svému okolí, ale teď se naše civilizace plně dostala do fáze, kdy tato strategie už nadále není tou nejlepší strategií. Slušnost bydlí víc v hlavě. A ta láska moc bydlí víc v srdci. My si nesmírně považujeme toho, že tady dneska můžeme být, protože si ceníme především odvahy všech laskavců. Být laskavý v dnešní době. Jestli chceš žít v dobrém světě, staň se dobrým člověkem. Přivítáme potleskem naše letošní laskavce. Já si myslím, že tenhle tým, který každoročně vypustí do světa 12 laskavců, plných světla, který prostě vyzařují tu svoji lásku, laskavost, víru, dobrotu, že prostě rozdáří celou naši zemi. A protože laskavost je nakažlivá, tak počítám, že za pár let bude celá Česká republika zářit a svítit a všichni budou tak šťastní, jako jsme my tady. Laskavost je nádherná, je to nádherná hodnota, je to vlastně takový sjednocení mnoha hodnot. Laskavost je něco, co uděláme pro někoho pozitivně, aniž bychom museli. Protože děláme různé dobré činy, ale to není laskavost. To je často součást naší morálky. Laskavost je něco víc než morálka.